Hele, já vím, že se jíze dřeva, ale nebuď totální poleno. Jak to, že ten hajzl má takovou výdrž, tyve, když si to koupíš v obchodě, tak ti to chcete hned. Hele, někdo tu cestu prošlapat musí, no. Já jsem to věděl. Come on, let's clear the way for the handcart. Hej, zdravíčko, Reťák. Nazdar. Jak se vede? We have to leave the area first. Ne. Tež já si vůbec tam, když už předem znám odpověď, no, to je přesně ono. No tak... Tady jsou letofony. Já jsem na drezíně, já chci drezínovat. Jo no. No, to je složitý, když visíš na níti. Já aktuálně visím na letadle z druhý světový, no. Ty vole. Já si tady skáču. Je tam moc válečných konotací, mi tak jako přijde. Tak ale počkej, pokud chceš drezínovat, tak to znamená, že to budeme muset natočit, aby bylo kam drezínovat. Protože takhle bychom se daleko nedojeli, čověče. Tak tam vadí jenom ta závora, což je to? Jo, no. Jak si užíváš jaro a začátek léta? Mně začaly alergie, takže já si to užívám hodně. Já jsem taky alergik, takže no. Víš co? Výtečný to je. Já jsem se dostal do takový té fáze, kde zase mluvení začíná být obtížný. Hele, já tady vedu pana strojvůdce. No, ono, to sem ho myslím můžeš položit, protože oni oni mají dole asi nějaký cvočky. Protože já jsem nějakýho chlapíka dal sem. Jo. To jsou věci. To jsou taky ty amíba k tomu Nintendo Switchi. Mně se to nelíbí. To jsou taky ty ambia. Tak mě pověz, co se ti přihodilo za posledních 7. Vzhledem k tomu, že za posledních 7 jsme se ani jednou neviděli u hraní. A nikomu z nás to asi nevadilo? Jako mě to vadilo, já vím, že rádi předstíráme, že se nenávidíme. Ale já vím, že jsem tvůj nejlepší kamarád. Nemusíš to skrývat, OK? No já to schovávat nemusím, není to pravda. Ono se to lehce schovává, když není co schovávat, viď? Jako, je to... Nejlíp se o něčem lže, když to něco je pravda. Co si k tomu mám povědět? To je potom ta nejjednodušší lež, no. To je hrozný. Vzhledem k tomu, že jsem si usmyslel, že si překabeluju veškerý kabely pod počítačem, tak si dovedeš asi představit, jak to dopadalo. No já jsem o víkendu taky přemýšlel, že si to překabeluju a pak jsem se na to vykašlal. Jeden z nás udělal moudřejší volbu než ten druhý. Ne, víš co, já jsem na to šel stylem. Viděl jsem teďka minulej týden spoustu videí o tom, jak si prostě udělat, že jo, počítače, aby nebyly vidět kabely, takhle, tohle, to všechno, tohle, aby to bylo hezký, to je super, mně se tohle to líbí, tak jsem si řekl, proč to neskusit, celý víkend, kurva do píči, jaký kreten to tady nastavoval. Ale kdyby se si zeptal, tak já bych ti moc klidně rád řekl, proč to neskusit. Počkej, já jsem si tuhle tu otázku zodpověděl už hned na začátku, než jsem do toho šel, já jsem věděl, do čeho jdu. Ale tam šlo spíš o to, že prostě jsem si řekl, no tak proč ne? No, tak to dopadlo tak, že... Já bych ti tak moc dokázal říct, proč ne. Ty jsi vzal chlapka. Taky. Ano, a uteču tě s ním. Nejdej ho sem? A aspoň myslím, já teda nemám nejmenší ženu, která tady bije, jo, abych ti pravdu řekl. Neházej ho dolů. Neházej ho do tý bezedný rokle. Mě to nenechá. Nenechá, no. To je dobře. To je blbý. Ještě, aby tě to nechalo. Minus 10 bodů. No počkej, a kam teda tady? Tam... Klápka, to je cestující, ne? Tak ho tam dej a uvidíme, co se stane. No? No? Ty vole. No? No? A co to je ten chlívák? No toho musíme někam dát, já jsem na něj nenašel ten slot. USB slot. Neprovokuj. Skoro to zní, jako kdyby byl potřeba rozbočovač. Neprovokuj. Tam ne, to je skákací platforma. No právě. No.
Skákat můžeš i bez platformy, hele. No, když tady... Je, hey, hele, Merkur. To jsem se ani nevšiml. Viděl jsi, jak mě to právě sežralo? Viděl, ale já mám takový trošku problém. No já taky, dobrý, mě to nechtělo pustit ven. U mě nefunguje zvuk, jak jsem tak zjistil. Hele, jelikož nehráme přes pársek, tak to je tvoje chyba, okej? Počkej, tak mě dej chlápka, ty se mezi tím fixní zvuk. No jasně, ono se tu nastavilo jako mikrofon, že je výstupní audio. Mhm. Tebe pustit k té technologii. To samo... Tu technologii pustit k tobě. No, to je potíž, ano, to uznávám. No, a už zvuk je, no. Kdo by si to byl pomyslel? Já už jsem našel mezi tím, co ty si fixoval své technické lapály, tak já jsem našel slot pro chlapka. Ale no jo, no tak jedem. Tím líp. Jedem. Jedem, tak mačkej. Je, to jdeme nějak rychle, nezdá se ti. Je, to jako frčíme, nemyslíš? Je, dinosaurus. To mi nikdo neřekl, že to bude takhle jako takovej fičák. My si to frčíme, jako kdyby nebylo zítřka normálně. Nebo no možná nebude. Jo no, spousta dětí má ve svém pokojíčku tu šuplík s lávou. Co ty víš? Ale doba se mění. To je takový ten moment, když mamka najde tvůj šuplík s čuránkama, no. Cože? To se nestalo mně, bych rád tady prefacenul, okej? Okay? Jo, jasně. Já vím, že to zní jako něco, co se stalo potenciálně mně, ale naštěstí... Někdo dostal do bazénu, tak ne, doma nemá ty vole celý kontejner canek. To je ten mount za 5 milion zlatáků zlovka, no, ale to není můj příběh, okej? Okay? Mhm. Já vím, že tomu nevěříš, ale to není můj příběh. Ty jsi neviděl takovou tu slavnou internetovou... Jo, tak bacha, jo, hlava nemá kolize, no, tady, pana Saura. No. Ty jsi neviděl takový ten slavný internetový obrázek, kde je malý děcko brečí a vedle něj je šuplík s chcankama. A nadpis je, mamka našla jeho šuplík s chcankama. To je jako fakt? Víš co, ty nebrouzdáš po správných koutech internetu, já jsem na to přišel, naťák. Ne no, to máš pravdu. Skoč na Saura. No já jsem chtěl, ale já jsem se skrz něj propadnul, ona ta hlava nemá kolizi. No to musíš tamhle, vedle, u té vlajky. O čem to mluvíš? Tamhle. Jo. No. Ještě, já jsem povídal historku, okej? Okay? Tvoje non-stop reakce, o čem to mluvíš? No. Je. Jo, počkej, já to teďka musím... Jo, ty můžeš pilotovat, Saura! No jo, tady se stavěla D1. A? Víš co, nedokážeme to udělat normálníma prostředkama, archeologicky tady oživíme pradávný bestie, no. Aha. Ty jo. To jsou věci. Víš co tohle je? Neschoď to na mě, okej? Okay? Děkuju ti pěkně. Děkuju, vážím si to. Já vím, že jistý nutkání tam určitě bylo. Byla tam ta tendence. Víš co jsou tyhle kostičky? Tohle jsou takový ty rip-off Lega. Jo, jsou. Protože Lego je moc drahý, tak to maminka nechce Pavlikovi koupit. A my se tomu koupí tady to... Blego. Belgo. Belgo, ano. No musíš počkej. Naopak, ne? Jo, no. Takhle. Jo, takhle! Takhle? Já jsem si nevšiml, že já také jdu na malém Saurovi. No. Jo, ale počkej, teďka... Jo, jasně. A jedem! No ale jo, jenže... Tam už nemám na to skočit, víš? Tak počkej, tak to se vyřeší. Dolů? No, já to přepnu. No. Počkej. Jsem to přepnul špatně, dalo by se říct, že jsem to nepřepnul vůbec. A je to? Ježiši, tady toho je. Tak, pěď.
Dobře, no. Neříkej dvakrát, hele. Hm? No jeď. No kam, však já už jsem to přepnul. No jeď. Kam? No, máš všechny možnosti. O čem to mluvíš? Podmínky ti přejou, nikam nejedeš. A jo no, tak z místa na místo, no. Tak i to je cesta. Teď mě převez. Ježiši, to děcko půjde do pastiáku dvě normálně. Půjde. Po tom, co nám tady působí. Ještě, že ten Saur má tak dlouhej krk, ty ved, jako ono by to jinak nešlo. Já se vůbec divím, že víc rodičů nebere tvrdý drogy. Protože jestli tady to je to, v čem spočívá rodičovství, jo, tak normálně zaplať pán Bůh. Jo, potěž pán Bůh, nebo jak se to říká. Spousta rodičů bere drogy, jenom abys věděl. Teď to nemůžeš nijak... Asi jo, asi to jenom umějí dobře schovat, no. No, neuměj, to je to. Počkej, ale co tady s tím? No my to budeme muset nějak to, no, protože... Nevím. Ne, počkej. No. Já myslím, že já ti budu muset ještě jednou dupnout na to a budeme nejdřív muset otočit tu tam vzadu. No a ty budeš muset nejdřív otočit tu vzadu nějak napozicovat a potom... Potom se vyměníme. Mimochodem já dneska, co se týče mojí míry únavy, tak jsem asi na 8 z 10, jo, takže... My jsme si říkali na začátku, že to vidíme tak na hodinu a půl, ale možná tě tady asi hodinu... Možná tohle bude, tohle nebude ani epizoda, tohle bude půl epizoda. Jo, počkej, ty mi musíš tady ještě otočit. Já to musím nejdřív zvláčknout, no. Tak. Ty ve, kdyby se takhle projektovala D1, to by bylo úžasný. No jo, ale já myslím, že ty jsi trochu moc daleko, protože já to pak nepřeskočím. A můžeš skákat? Ne. Aha. Že se vůbec ptáš. To možná... Tak já jsem čekal, že nebudeš totální jelit a že to nedáš úplně nakonec, že jo? No počkej, tak to se fixne. Ten Saur je pomalej. Je, no. No. Já to můžu dát takhle, ale bude ti to k něčemu? Ne, ale můžeme to zkusit, ne? No tak jo. To je ta vědecká metoda, to nemůžeš nejdřív usoudit, že to nefunguje. Musíš zkusit a poznat, že to nefunguje. No, já vím, že to fungovat nebude, no? Ale... No? No, ty jsi měl počkat. Nemůžu skákat, ale můžu padat, ale takhle ti to povím. Aha. To je docela ale jako zásadní problém. To je docela zásadní problém, no. Víš co, problém ani není v tom, že ten pucel nedokážeme vyřešit. Problém je v tom, že ho nedokážeme vyřešit, když to je pucel pro 8letý děti. Ale to zase záleží, já si jako 8letý nepřipadám. Tak když se dáš úplně k tomu, no. Tady je zarážka, víš co? Je no. Nepustí dál. Jo, ty když to držíš zubek, tak se to neotočí. Dobře, tak totálně víme. Jsem věděl, že tohle je řešení. Vůbec jsem omylem nezmáčk právě Ačko na tom ovladači a neotočil jsem to totálně omylem. No jo, ale... Počkej. No ty mě musíš dostat nahoru teďka. No ty na to musíš znovu dupnout, víš? No počkej. No? No, ty to musíš dupnout několikrát, já si jenom podržím tady kosti, no. Tak, podrž kost. Dupej. Počkej, dupni ještě jednou. Co když podržíš teďka? A moment, já si musím něco otestovat. Teď dupni. Dupnul jsem si, ano. No? Jo, počkej, no? dupni. To půjde, neboj. To jsem rád, že mě ujišťuješ, protože já zatím žádný východisko nevidím. Dupni. Teďka si podrž tu u mě. Je, naopak, tak. A jedem. A jedem. To vůbec nezabralo polovinu epizody, ale to je v pořádku, OK? Děláš jako kdyby si byl unavený a nemohl si... Ale já vůbec nevím proč, já nevím, jestli tady těma alergiema nebo čím. Já jsem si šel lehnout v 8 večer. Vstal jsem v 8 ráno. Yeah! Yeah. You alright?
na tebe útočej. Jsem nečekal, že mě dneska bude chtít zabít Lego. Jo, jasně. Aha. No, děkuju pěkně. Promiň, já jsem zkoušel. No. Hele, ta vědecká metoda neznamená, že u toho musíš svýho kolegu zabít. No jo, ale co teď? Tak počkej, tak vezmi tu kost, co je dole a přetáhni ji přes tý podlaky. No jo, jde o to, jestli tam vydrží, víš? Jestli ne, tak budeme muset makat rychle. No tak to je v prdeli. To je blbý. No a počkej, jak dlouho vydrží ta nahoře? Ta horní, když ji zvedneš přes ty bodáky. Ty vole, to nejde. To se mi nelíbí. No a když tu spodní dotáhneš úplně doleva, kolik času nám to dá? Já vím, že málo, ale... Já ti to s radostí ukážu, ale nebude se ti to líbit. Ha. No tak já, tak ty nejdřív musíš vytáhnout tu nahoře, u těch bodláků, kde jsem já. Já na ní skočím. A během toho, co budu ve vzduchu a skákat dolů, tak ty musíš povytáhnout tu spodní. Jedi, ale jasný, že tohle nemůže fungovat. Podívej, jak to můžeš vědět, když jsme to ještě neskusili? Ale než já tam dojedu s tímhletím pomalým vehementem. Počkej, ty se můžeš chytit za tu travnatou část tam, ne? Ty budeš klouzat pomalu. A já mezi tím snad stihnu vytáhnout tu... Ty jsi genius! No, jsem. Ty jsi regulární genius! Podívej! Boj, no a ty nesmíš skočit na bodáky. Aspoň je jasný, kdo z nás tady je ten genius. Aspoň o tom nejsou žádný pochybnosti. On tam skáče sám, ale! Jo, mě... Tam ne! Jo. Opačně. Ale to bylo dobrý, hele. Ale nemusíš to dramatizovat, já myslím, že ti rodiče mají drama už takhle dost velký. No, ti mají velký problém. Ty mají problém, no. Ty mají problém s velkým P. A tam bacha. Já tam mám taky velký P. Tam je to bodavý. Jo, ono to je bodavý i na pravý straně, tak to jo. A ono to je bodavý na levý straně, věřil bys tomu? Jo, tam to píchá všude, no. Já ti musím vytáhnout. Tak s tím nemanipuluj, ne? Tak to nech v klidu. Jsi taky nenechavý člověk, to je hrozný. No. Takže počkej, já budu muset být na... Dej to co nejníž. Já na tom budu muset být co nejvíš, počkej. No počkej, já budu muset speedrunovat tamhle s tím. Počkej. No, to je dobrý. Jo. OK. Jo, tak to šlo s nás, než jsem čekal. Ale já ti nevím. Já bych spíš řekl opak, že to bylo mnohem těžší, než jsem čekal na první pohled. Já jsem po překabelování počítače čekal už jenom to nejtěžší. No drezína, my jsme jako v tom pikniku u cesty. O těch Strugelských, no když tam drezínovali za těma artefaktama. Takže my nemáme šroubky ani matky. To ne, no. Yeah. Výborný. Tohle má někdo v pokoji, jo. Co je horší, šuplík s lávou nebo šuplík s chcankama? Já myslím, že asi s těma chcankama tak lávu můžeš využít. Ty vole. Jo. Gustěj! To byl smrť. Ne smrť jako smradlavej, ale... A je. A jsou z nás pidáti. Já si zabírám děla. Ne, já nechci být křeček. Já myslím, že oba budeme křečci, protože každý má jedno koleno. Já chci dělo. Tak kapitáni Bručovou za Sklepovou. Se zase co tady na moři. Tady dlouho nebylo, co? Jo, no, poslední ve Valheimu. Kraken. No. Jo. Kraken je dobrý, když seš nelegálně stahovat videohry.
je potom tvoje oblíbená mýtická potvora. A jo. Máme zdraví, tak to bude legrace. To bude, no. Počkej, musíme se sehrát. Když pilotujeme oba, tak jedeme do... rovně. Když pilotuju jenom já, tak jedeme doleva. Když pilotuješ jenom ty, tak jedeme doprava. A teď jedeme do prdele. Teď jedeme do hajzlu, ano. Počkej, tak se otoč a sejmeme tady chobotnatku. Ne, kolem ní projedeme, ne? Kašli na něj. Ty nevíš, že útěk je ta nejlepší strategie. Hele, nechte toho. Teďka jenom ty? Já se snažím. Dopředu! No. Tak, to nejde. Tak. Teďka oba. A bacha na toho teďka jenom ty. Hajzla. Teďka chvilku jenom ty. Teďka oba. Teďka jenom já. Teďka oba. Teďka jenom já. A se postarám o hajzli. Jenom já! Teďka já, jenom já, ty? Já, jenom já. Já se snažím. Tohle je mnohem těžší, než ten segment Way Out s tím člunem na té řece. A tak. Teďka malinko. Jenom já, tak. No, teď jenom ty, no. Já, jenom já. Ne, teď to bude bouchat. Se mi líbí, že naše dítě má v jejím pokojíku dynamit. To je galeona chobotnic. Kde se to vzalo? Odpálíme to do luftu. Sypí, že jo? Ocem. Hele, mám takový pocit, že spíš budeme do luftu vypáleními. Ale, hovno. Víš, že ty můžeš taky střílet, jo, mimochodem. Já vím, když já střílím. Dobře, tak střílej líp, ale. Ale já střílím pouze tehdy, když se to vyplatí. Jsme moc daleko. Ne, protože sejmeme tohle chlapíka. No, koukej. Ten ani nevěděl, odkud to přilítlo. Já bych ti pravdu řekl, tak jak jsi s tou páčkou kvedlám úplně náhodně, jo. Takže to, že jsme se dostali k nějakému výsledku, je poměrně úžasný. Je, no. Ne, jo, když jeden kvedlá to... dopředu a druhý dozadu, tak se točíme. No jo. Já to jsou věci. Já vím, jak to funguje. Já na to jdu chaoticky. No. Kdo by to očekal? To samo. To není loď, ty vole. To je nějaký kus dřeváku, nebo co to je? Yeah. To je loď pro křečky, no. Křeček pro lodě. Křečci jsou moje oblíbení mořský tvorové, no. Je, pingvíni. Dučňák. A ti jsou strašně agresivní. To jsou strašně grázlové. No počkej, když je to tučňák, jsi taky tučňák? Drž hubu, okej, já v kormidlu, jo. Ty vole, mrák. No, hele, kamkoliv jenom ne doprostřed, takhle ti to povím. A já vím. Je, to je Day of the Tentacle. Přesně, Tentacle, ty vole. No, do toho to bolí, hele. Jo? A teď jde o to, můžeme ho nějak v oběd? Ne, no. To je dobrý, no, když jeden se ho snaží oběd a druhý se ho snaží zabít. To je potom taková ta sehranost, která nás já donese k úspěchu. No, já jsem se snažil o jedno z toho. Já o oboje. No, já o jedno, a zimě to nevyšlo. No. Ale a kdo za to může, naťák, viď? No. Teďka jenom já. Já jsem chtěl tamhle. No. Teďka furt jenom já. Já vím. Teďka už můžeme oba. Já si budu kvrdla, kdy chci já. Tak co, zkusíme ho obět, nebo... Ale co? Říkám, je to jedno, hlavně ne, prosím tě, do těch trosek uprostřed. Ne, toho musíme sejmout. No jo, ale jak? No, střeli to kamerama! On je docela imunní. Není. A? Dobře. Ty se vymýšlíš graviny. Tak já to jdu militantně. Že já jsem ti vůbec dal nějaký prostor. Já jsem si měl prostě zase dupnout. No, jasně. Měl jsem zase začít zkuhrát, aby si řekl, že silnější ustoupí a nechat mě. No, silnější, ale rozměrově, víš? Ne.
Mr. Octopus! Don't listen to her. Pan Diktopus to má jako docela... Docela na háku. No doslova, no, tak je to pirátský oktopus, A jelikož je chapadel obvykle má 8, tak je dobrá šance, že některý z nich místo toho bude hák. Ne, s chobotnicima se nedá domluvit. Drezína. Ta nám tam pomůže. To je moje oblíbená herní postava, která se objevuje dokola znova. Doktor Ezína, jo? Tak, tak. No, hajzlu. Otoč se. Hele, ono to zas tak dobře nejde, věřil bys? Nejde, no. Kdo by to byl čekal, viď? A ty, Doxy, to... Ty a, doleva. Ta perspektiva ale docela... Docela překáží teď. Není to nejjednodušší, no? No, opět, vzhledem k tomu, že to je hra pro 6letý děti, tak s tím máme pozoruhodný potíže. Já s tím potíže nemám, ale... Je. Ne. No? A tak to je, a to je podvod. Ale hlavně, že máme drzínu, no, ta nám hodně pomůže. To nejsou kachničky, to je Talibán! Doleva! Doprava! Víš, že to je pravo bok? Vím, ale on to nejde ovládat. To je bok, který je napravo! Nepovídej. Ty vole. Asi jsme ho nasirali. Doleva. No, no! Co to? Ty jsi nikdy nehrál Tony Hawk's Pro Boating? Teď už jo? Čekej, gauner napravo malej gauner. Jo, jenže... Nalevo je velkej, víš? Nalevo je hodně velkej gauner, no. Nalevo je dva velkej. To je jako v těch mých japonských hentai. Oh. Nech nás! Máme v lodi díru. Hele, většinou tak to chodí, když po tebe střílejí gigantický krakenové. Ale nemají střílet po tobě, to je to. Obvykle nemají střílet po nikom, ale hold, občas se osud vyvrbí takovým zajímavým směrem. No, a to se mi nelíbí. No. Pane Octopus, už mě sarete. Jako na to, že máme lodičku z několika párátek, tak vydržela docela dost. Máme na ní drezínu, pochop to, to automaticky navyšuje odolnost lodí o 25%. Don't ever buy Rose a toy with more than two arms. Like I said, in the real world it was cute and did not try to kill me. A je. Já nemůžu věřit, že jsme si tu drezínu vzali sebou. Tak já jsem měl dlouho kladivo a líbilo se mi, no tak co, ne drezínu. Kladivo bylo dobrý, ale no. Hřebíky mě pořád ještě částečně chybějí. Chci ho zpátky. Jo. Yeah. Jedem, loďák! Měl jsi taky tohle jako děcko v pokojíčku? Ne, já jsem měl vtipný šplík. Jo. Víc neříkej. Hele, neměl, ale pamatuju, jak jednou jsem chtěl s kamarádama hrát Kdo chce být milionář. Ne, chtěl jsem hrát Kdo chce být milionářem. A samozřejmě každá dobrá show potřebuje logo, že jo? Tak jsem vzal nůž a to logo jsem vydal do skříně. Ale to nebylo tak hrozný, protože ona se ta skříň dala potom otočit, takže to logo nebylo vidět. Nebylo to tak hrozný, no. Veškyní vyrytej kosočtverec. Ale dobrý. No co, oči nevidí, to srdce nebolí, ne? Teď přijde pan táta. No tak to skříň otočíme. Ty smutku. Já se nedivím, že ty jsi vyrůstal ve sklepě, ty vedete. O čem to mluvíš? Já jsem ve sklepě nevyrůstal, já jsem se do sklepa přestěhoval někdy v roce 2014. No, takže chvilku potom, co jsi narodil. Ne, všichni jsme starý jako hlína. Hlína může být i doma. Některý z nás ještě mají celý život před sebou, naťák.
Já vím, že ty už jsi za Zenitem, ty už jsi za druhým Zenitem. Ale to je lež a ten počet Zenitů taky nesedí. Všimno se za monstrosnost, co k nám zase promlouvá. Já už to ignoruju. Já nesnáším zatracený glauny. Hele, pokud nemá koule na bradě, jako tamhle senior knížka, tak to ještě jsem schopný akceptovat. Jediný clown, kterýho já respektuju, je ten, kterýho Kevin McAllister nafoukne a dá ho do vany a nechá ho tam tancovat, aby to vypadalo, že není sám doma, když zločinci potom toho clowna vidí skrz okno. No. Tak počkej, ty to budeš muset pustit, já to budu muset přesunout. No jo, já jsem koule. Mozek, ty seš svaly, no. Jo, počkej, to bylo moc brzo. Říkám, já jsem mozek, ty jsi spali. Já jsem moc her, no. Ty jsi damage, já jsem control. No. Jenže problém je, že ono to nejde dost rychle, víš? Ty už se nemůžeš změnit na toho velkýho hajzla, co? Asi ne. Spadne na tebe koule. Jen tak tak. Ale... Jen tak Lida. Tak. No? No? No, co já s tím? Jo, Ej. Já jsem myslel, že jsme ji ztratili, ale ona tam projela v pořádku, no dobře no. Tam flusnul kouli. Tak jo, no. Co to je za dobytka, že si nechá hubou prolítnout kouli a pak ji někam vyflusne? Hlavně takový rozmazlený děcko, kolik má hraček? Tyva, kolik má paláců, zmete? My jsme za mýho mládí měli střepy a stačili nám to. Stačilo nám to. My jsme za mýho mládí, tyve, sněli o střepech a taky nám to stačilo. Jo, počkej. Jo, ono tohle to je stisklý. Pojď sem. Tady pojď a natoč to doprava. Jo. Ne, opačně, jo. Opačně. Já vím, ale ono je to dost citlivý. Ty jsi tomu dal, tak počkej. Budeme se to muset předat. No jo. No. No, tak předávej. A je to. No. Já nesnáším glauny. Já taky ne. Já vůbec nechápu, proč cirkusy mají placený vstup, cirkus by měli platit tobě za to, že tam jdeš. Máme klauny, okamžitě to jsou 5000. Jo, tak tohle není mačkátko, ale můžeme se svíst. Ale vypadalo to tak. Tohleto auto, který dostaneš v mafii, když jdeš rozmlátit tomu. No ty jasně. Auta s těma molotovama. Bold to je ten Bold Ace, ano! Jo, my musíme asi vyskákat. A můžu střílet? Hele, máš kanon! No, většinou, když máš nemám... kanon, tak kanony můžeš střílet, ano. Ale nemám prompt na střílení. To je to. Do toho budeme muset asi dostat tu guličku. Ježiši! Já jsem ten projektil. Hele! Já vůbec netuším, jak jsi tam dostal mimochodem, jo? Podívej. To je hezký, ale já netuším, jak jsi tam dostal. No normálně vyskoč tady na tenhle ten vedle, nesmysl. To nejde! Jde? Nejde! Teď jsem tam skočil. Teď to zkouším a očividně to nejde. Hele. O čem to mluvíš? A jak se mám dostat ale na ten vyšší? Ale z těch nižších. To nejde! Ježiši. Hele. Já přísahám bohu, že to nejde. No, tak se předvej, ty chytrá hlavo. No. Do prdele. Máš s tím nějaký problém? Sakra, buď ticho, okej. Okay. Čeká, si udělám poznámku, tady tu část z videa vystřihnout. Je! To... Je! A co, aspoň umíš dobře mířit? No to tak jako jo. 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 No ty víš, že asi ne, člověče. Ale víš, ono, já bych si tam vešel. Tak se ukáž, no. Já nemůžu se to, že mě nedáš čas na to mířit.
Ty. Ale málem jsem si rozbil ciferník. Ty vole, svalovec. No, koule zase někde v hajzlu. Co to je? Je! Yeah. Podívej se na tohle chlápka, tenhle chlápek to má v životě vykoumaný. To je to, viděl jsi někdy policajta z Beverly Hills? Jo. To je jak on se tam ten Axel Foley sekne nahoře. Tady to sežralo hodně let pásků. To je ono. Takových USB rozbučovačů, do kterých to musel být pozapojovaný. Zmrkni. O čem to mluvíš? O čem to mluvíš ty? Proč mluvíš? Je, je. Tak se ukáž. Je. Ne. Tak se ukáž taky. Ne. Tak musíš balancovat dopředu. Já můžu do stran. Jo. Dobře, tak já budu balancovat dopředu a dozorovat ty balancuji do stran, okej? No, je, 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 je. Tahle fyzika nefunguje. Je. No, už jsme skoro tam. Ty vole, to je blbý. Ty jsi takový jelito. Já? Hele, já jsem nebyl ten, kdo to tentokrát skonil. No jasně. Já nejsem ten, komu ty koule vylezly levou kapsou. No. Prakticky ta nejjednodušší věc, co jsem kdy udělal. Kdybys to vyklopil doleva, tak já bych tady končil. Tady by končilo naše přátelství. Já vím, že ty jsi ukončil už dřív, ale já bych ukončil na tomhle bodě. Proč jsi mi to neřekl předtím? Proč jsi mi to neřekl? No. Ono možná bude ještě dost příležitostí, ale když koukám na té eskapády, co nás čekají. Výtečný. Ne, já to nebudu dělat. To, co si myslím, že to bude. Tak tohle ne. Ale to neznamená, že se musíš za sebe vraždit, hele. Čeká, co je tohle z toho? To jsem skočil málo. Jo, já ti budu muset podat tu guli. A já nechci tvojí kouli. To máš blbý. A jo, koukej na to. Já nechci tvoje koule. No tak počkej, no. Chytaj, jo? No jak? No, počkej, to není jistý. Ale rukama. No to vím taky. Koukám, jsme dobře se synchronizovali. Jo, jako obvykle. Přesně opačně, než musíme bejt. No to půjde. No, ty jsi taky obě ruce levý. Říkám. Čekej. Když ti někdo nabízí jeho koule, tak bys měl přijmout. Já ti nevím. No? Ježíši Kriste, s tímhle člověkem. To by to dobře hodit. No můžeš za to ty, jako obvykle. Možná by to chtělo líp chytat, napadlo tě to někdy? Chytat je co? No, to je ono. Když já jsem moc těžký, já nemám takový rozmach. Ale to jsou pěci. No, větší, já bych čekal, že právě ta váha mě dá dobrou protiváhu a ono ne. No, zabralo se jenom 18 pokusů. Hej. Jestli tam něco rozbijeme. Spíš co nerozbijeme, mě řekni. Jo, tak jsme si kouli dopravili sem, no. No a teď musíme dostat do trichtejře. No, tak mám kouli, ale ta už tím propadla. Tak nemám nejmenší šajnu, kam ji musíme dostat. B. I. Protože nám jí to z toho trichtýře vyfluslo semka. Já jsem ji vzal. No, tady je prák. Jestli taky vem a přeskákej s ní sem, za mnou. No to je výtečný. Bacha, nějaký ty balonky praskaj, není to legrace. Tak tenhle ten to byl, no. A aspoň nám to nechalo guli. Víš, že
máš dvojskok? Dvojskok. Ten nemůžu použít s koulí, víš? To může říct kdokoliv. No. Jestli nám prasknou všechny balónky a díky tomu tu hru softlockneme. Jo, to je možné. Ty máš pasivní abilitu, že na co sáhneš to rozbiješ, takže já bych se nedivil. To se rozbíjí samo. To já neříkám, že to rozbíjíš vlastní vinou. To si zaslouží všichni klauni. Já nesnáším klauny. A klauni nesnášejí tebe. A klauni nesnášejí všechny. Ten člověk, kdo vymyslel klauny, to byl teda pěkný kretén. To byl ten? Vinceslav Klaun. Jo, my můžeme drezínovat, tak jdem. Pojď, jdem hledat další artefakty, to jsme udělali. Já vím, že máš krátkou paměť. Ne, já musím vrátit zpátky ty hračky na původní místo. Vrátíš taky toho klauna, kterýho jsme právě brutálně zavraždili? My ho jenom No, to je ono. No tak dělej, nebo tam nevyjedem, no. Tak dělej, trošku zaber, ne? No. Na co čekáš? Voleho. Tak nebudem se přetahovat, ne? No ne, to ne. Tak já myslím, že nikam nespěcháme, nebo snad jo? To já ne. No. Takový hezký, pohodový. Co mě líbí, jak ty postavy za to ani nezatáhnu a ono se to trošku pohne, to je takový roztomilý. A tak. Jestli byl čas na animaci. Já jenom chci dát všem vědět, že já to mačkám a daťák nedělá nic, jo. Ale velký hovno. No, jasně. Já jenom jako důkaz. Já to mačkám a daťák dělá kulový. Já tady uvařím ovladač, ty vole, Ypsilonem, ale nevadí. Na mý obrazovce doslova můžeš vidět, jak se to Ypsilon tam kvedlá o to, jak ho mačkám. Máme o čem to mluvíš? Ano, ale ty máš svýho herního klienta a já mám svýho herního klienta. Nepodstatný detaily. Teď jak můžeme jít nahoru? Já bych rád. Tak to jsme dva. A jdi do hajzlu. Já nic nedělám. No já vím, že nic neděláš, protože tam nejedeme. Ježiš, to je hovado tohleto. Tak to mačkej, ne? Na co čeká? No. Já tě zabiju. Tak to mačkej líp, ne? To je tak těžký mačka, ty tlačítka. Já tě zabiju. Tak jedem, no. Já to mačkám a nic se neděje, to je zajímavý. Ty hovno mačkáš. To je v skutku zajímavý tohle. Poslouchej. No a co dělám, ty vole, já? Hele, že my jsme to rozbili. Já jsem to mačkal na jiném ovladači, na tom, co není zapojené. Asi jsem mohl mačkat jakýkoliv jiný tlačítko na tom ovladači, co je zapojené, ale takhle to bylo jako ještě o ten krok dál humornější, víš? Končím. Where were we? Well, your game's coming out next year, right? So we have... Yes. Well, should we announce the team? I think you should announce the date and we should show the trailer.